Ahoj, vítejte u dalšího videa, dnes mám pro vás takovou výzvu a je to výzva Ice Bucket Challenge. Je to teda výzva pro charitativní účely, takže my s Tomínem taky něco přispějeme na tuhle organizaci a zároveň jsem se teda rozhodla, že abych vám o tom dala vědět, tak udělám i tuhle výzvu, protože vlastně funguje to tak, že buď přispějete $100, anebo se polijete kyblíkem studené vody, ale i celebrity to dělají tak, že vlastně udělají obojí a samozřejmě přispějou vyšší částkou. Jdeme na to, protože přesně tam hrajou, už je asi 6 hodin večer, je tady zima, stojím u potoka, takže doufám, že to nebude nějaký zápal plic nebo něco a poletím rychle do baráku, takže to můžeme připravit, já strašně nechci, já mám ty brýle, ne, tak teď jsem si to rozmyslela, teď jsem si to rozmyslela. Tome, ještě ne, já nejsem ještě připravená. Sesunej ty brýle. Máš se najít ten svetr, ne, ten si nechám bez zima. Bez zima stejně. Chcete se jít připravit, prosím? Opovaž se! Komu? No, kdyby se něco dělo, tak jenom takhle natočíte na tu situaci, kde se co děje. No, hlavně to stíhni vylít naraz, jo? Já mám u sebe peníze, telefon. Já vím, a tě slyším. Si bude. 18 víc nebude, no. A na horní část těla, jo, než budu mít polit úplně nohy. Celou už vákní. A drž mi ten ruši, já se potom rychle půjdu. Tak, super. Půjdem. Klapka, kamera, jedem. Jo, a dělám. Co se bude dít? Já jsem zapomněla říct, koho taguju, takže 3 lidi máte možnost vždycky s tady tím politím tagovat. Já jsem teda viděla u zahraniční youtuberky, která tuhle challenge dělala, takže vám dám odkaz dolů. A já teda taguju Stejka z té klučičí kategorie a z holčičí bych dala asi Shopaholic Nicole a potom přemýšlím koho, kdo mě sleduje. MS Bajuška, ta je praštěná stejně jako já, takže jděte do toho, přispějte něco na organizaci a já se těším u dalšího videa, ahoj. Stanu. Horečku. A zdarma. No. Můžu? Myslím něco jiného, my ti každý chytneme za jednu nohu, povisíme ti z mostka. Na gumičku. A budeš zvat. A jaký to bude mít smysl? To ti ponoříme do té, vole, studené nevodí. Tak vymrženej porvaň. No, ale šupej, než to tak, ale já bych jako ráda, kdybyste přestali mluvit, já musím říct taky nějaký úvod. A nekoukejte se na mě, já se strašně stydím. Tak ty vole, jestli kouká ona nebo já, to je jedno, ne? No, ale tam nevidím žádných 3000 lidí. Tady si to držte, tady no. To držte. Už teď to tady držte. No. A pak to takhle otočíte jenom, no. Jo? To je všechno. No. Jo? Já jsem ještě pořád mokrá. Už to nahrávám? Já už to nahrávám. Tak. Je zima. Víš to? Jo.